Deník skladníka a jak to dopadlo. Celé se to tentokrát seběhlo takhle. Nejen úterky, brž i čtvrtky a hlavně pátky jsou u nás v superkrámku nejkrásnější. Od božího rána prostě nemám čas na přemýšlení o blbostech nebo bolavých patách, protože to prostě musí svištět. Když je v akci mlíko za 9,90, přivezou ho 8 palet a já je nestačím vozit na market, jak říkáme my, supermarketáci, mezi sebou. Jak jsem řekl, celopalety jsou skvělý, stačí jednou pípnout a zadat počet kartónů. Navíc se dají dát na sebe, čímž se ušetří místo. Takže jedu, celý dopoledne jezdí knedlíky, nanuky, piva po pár bednách, co se neprodávají, jako jsou Budvar, Světák, Holba, Krušovice, Staropramen a Pepsina. Snad mi bude odpuštěno, když prásknu, že Pepsi závozník, co mi vždycky řekne, ať se opatruju, a co jde na operaci s předkožkou, protože mu v poslední době rychle a hodně povyrostl penis a navíc si ho spálil při zalívání kafe, se jmenuje, nekecám, Schuckhauser. Běhám do kanclu fotit průvodky pro kamionáky, pro sebe dodáky a pro nás všechny potvrzení o vydaných prázdných paletách na výměnu za přivezené plné a užívám si to. Funím v těžkých botách po hladký podlaze, který mám na dopoledne, než se přezuju do Nike Dual Fusion. Leje ze mě a lituju holky, co vzdychají, že je jim dneska fakt kosa. Letím si nahoru udělat kafe. Letím dolů. Přijela zelenina a sejry. Letím nahoru pro kafe. První cigáro na rampě s výhledem na rozkopaný hlavní tah na Valmes. Letím nahoru srát. Prosím skladníka na příjem, ozývá se z reproduktorů. Klídek, klídek, bručím si a zapínám skladnické lacláky. Běžím dolů. Odvést paletu, přivést paletu. Lis je plný. Kamion s dobrýma vodama. Sundat paletu. Udělat si místo na vjezd se zdvižkou, kterou ráno vyparkuju na rampu. Rampa je tak akorát, abych se na ní se zdvižkou otočil, když chci vjet dovnitř. Přebraná drogerka. Silva, 42, krásná, rozvedená, jedno dítě, veze persily na krám. Odstavit palety z cesty, abych projel dovnitř. Vracím se pro zdvižku, výjíždím dovnitř. Holky s pečivami vezou prázdný bedny od rohlíků. Stavím je na sebe po 20 ven, na sebe, ať se mi vejdou. Na uprázdněné místo zatím Eva vrazila zbytek zeleniny. Kurr. Nechávám stát zdvižku ve dveřích. Beru paleťák a strkám zeleninu na stranu. Couvám svrchovatou paletou s ramou. Hrozivě se kymácí. Couvám s paletou Jamesa. Hrozivě se kymácí a cinká. Tlačím do palety s bohemkou. Cinká, kymácí se a padá mi jedna stojka. Ku podivu nikde žádná louže, vydrželi. Troubí nákladák. Jdu odemknout bránu. Tak jsem tady pro tu baličku. Baličku čeho? Prostě baličku. Usmívá se na mě holohlavý chlap. Musím se jít zeptat. Jdu se zeptat. Je tu chlap pro nějakou baličku, oznamuju v kanclu. Jo, to je ta, jak ji včera rozmontovali. To je u chlastu, dovídám se. Jdeme s chlapem do chlastu a tam je po celé místnosti roztahaný kovový šrot. No, to je ono, říká chlap. To než naložíme. Jdu za řezníkem, jestli můžeme projet přes něj ven kratší cestou. Ať si to vyřešej v kanclu, ta stará balička masa tady leží už přes rok, říká řezník Staňo. No jasně, Staňo, říkám já, ale odtáhnout to musíme my. Kdo my? No asi já a tady pán. Aha, říká Staňo. Jdu uvolnit ucpaný lavomat. Furt nemám prázdný bedny. To je jako neodvážej nebo co? Se tady nehneme, říká paní Jiřínka, 49, co jí bývalý podvedoucí Rytner oslovoval přátelským ty pičo. Bedny všude. Prosím skladníka do kanceláře,
ozývá se. Jdu tam. Robine, čověče, regály máš úplně prázdný. Holky dneska nemají čas, prav si vody, chlaďák a předej tenhle stojan s džusama za tenhle se šampaňským. Ať ti to někdo podrží. Támhle nemáš cenovku a támhle nemáš plakát, takhle to neprodáš. Sprav si to a dneska máš ode mě pokoj. Chrlíše. Musím dneska bezpodmínečně odejít v ty dvě, jak jsme se domluvili. Říkám já. Jasně, jdeš ve dvě, včera jsi tu byl do desíti. Včera večer doma průser. Místo v pět jsem přišel v deset. V šest jsem volal, že se zpozdím o hoďku. Manželka v slzách s plačícím miminem v náručí. Další dítě brečí v pokojíčku, protože se bojí, když brečí mimino. Práce je ti přednější než rodina. Parkuju zdvižku naspátek. Strkám do chlaďáku posraný ochucený birely, desperado, Kingston Apple hořký cider, rusinkové Frisco, sixpacky Plzně, gambrínu Budvaru Radegasta. Najednou je jedna. Dělám si kafe. Sedám si. Prosím skladníka na příjem. Slyším z dálky. Nasrat. Fuck off. Nikam nejdu. Bručím si. Když se probudím, je za 5:02. Přede mnou studený kafe. Vypiju ho najednou. Jdu dolů. Na rampě spoušť, zkáza, apokalypsa. 8 včerejších palet a 11 dnešních, které jsem od rána nastrkal kam se dalo, se sami nepřebrali. Druhý závoz rohlíků a chleba, bedny stojí na kraji rampy. Někdo otevřel bránu. Nějaký chlap vystrkuje z nákladňáku paletu s pudinkama. Mrákotně mu někam prdno razítko. Vidím zúženě, jsem v tunelu, procházím slojí. Kolem břinkot a vítr. Od rána mám ještě na hlavě kulicha. Měl bych mu dát potvrzení o paletách. Jak se to dělá? Násere pes. Jdu pozbírat flašky. Dejchám. Jsou dvě. Musím jít. Vrazím do závozníka z Plzní, na kterou čekám od rána. Tak jsem tady. Drbe se na zadku. Kolik toho je? Počkej, 4, 5, 6, počítá. Jdu do kanclu, nechávám ho stát. Přicházím do kanclu, koukají na mě, jako bych byl duch. Jsou tu s pivem a já jdu domů, říkám. Všichni všeho nechají a zírají na mě. A už nikdy nepřijdu, vypadne ze mě. No zítra přijdeš, ne? Říká šéf. Ne. A kolik je tý Plzně? Nevím, hodně, nemám místo. Šéf míří přes krám a sklad na rampu a cestou rozazuje rukama. Nejednu dej sem, druhou tamhle. Neohlíží se a já za jeho zády odbočím do šatny. Jestli neodejdu dneska včas, přijdu o rodinu. Převlíknu si bundu, beru neumytý hrnek a Nike a dávám to do baťohu. Vycházím ven. A je to.